Pokud jste měli doposud pocit, že na Slovácku se s kriminalitou setkáváme jen v případě odhalení černé pálenice nebo bourajícího řidiče, který právě výrobky z takové domácí lihoviny pozřel, pak možná budete překvapeni. V pondělí se totiž v jedné z kunovických hospod odehrála scéna jako ze špatného amerického filmu. Stalo se to v podvečer, kdy do jedné z restaurací v Kunovic přišel 38-letý muž, sedl si ke stolu, objednal si pivo, po nějaké chvíli si přesedl za dalšími dvěma muži u stolu, nic neřekl, mlčel, poslouchal a z ničeho nic vytasil pistoli, kterou namířil na čelo jednoho z mužů, který seděl proti němu. Na situaci naštěstí rychle zareagoval další z hostů restaurace a útočníka se zbraní srazil na zem, kde mu pistoli vykroutil. Na místo samozřejmě okamžitě vyrazila policie. Naštěstí se zjistilo, že zbraň, kterou muž ohrožoval okolí, byla plynová. I tak by ale v těsné blízkosti obličeje mohla způsobit vážná poranění. Hradiští policisté sdělili tomuto 38-letému muži z Kunovic podezření ze spáchání trestných činů, nebezpečné vyhrožování a výtržnictví, za což mu ze zákona hrozí až 3 roky vězení. Pachatel řádně nevysvětlil své pohnutky, to, proč začal na jednoho z mužů mířit, ti s ním neměli žádný konflikt, bavili se o zájmových věcech úplně nekonfliktních, to znamená, jeho jednání prozatím zůstává nevysvětleno.